mladý chlapec, dobrovolný zdravotník, či sa ruši, chápeš? Palestina jeho země, země jeho srdce, kde je Izrael pod západem nelegální vůdce. Chlapec se mění v muže, nikdy neklopí hlavu, celý život se snaží pomáhat svému lidu. Kdo by to byl, řekl, že se jednoho dne jeho jméno dostane na stránky novin po celém světě. Bombový atentátník, další terorista, 10 mrtvých vojáků, národní katastrofa. Nikdo z vás neví, kolik toho musel vytrpět, než zmáčkl spoušť a rozprašil se na popel. Když v 15 sledoval se 2 metrů, jak mu vojáci znásilňujou matku a sestru. Otce zastřelili, když se snažil bránit, chlapci se podařilo utéct a teď musí sám žít. Přes tu všechnu bolest stojí pevně jako stěna. Poslední, koho má, jeho těhotná žena, která umřela i s dítětem při porodu na ulici, když jim vojáci zatrasili cestu porodnici. 2 verze, 2 strany, tisíce názorů, pravda musí čelit více zkoumajícím pohledu. Každá mince má 2 strany, více úhlů pohledu, realitou pozadu, duševně kupředu. Všechno, co ti řeknou, ukážou, neber vážně, víš, proč je důležité dívat se na co opačně. Ke konci písně pochopíš a možná tvůj strach zmizí, aspoň já jsem díky tomu napsal svou vizi. Mám tu další příběh, 40 let zpátky, nekrvavou cestou se Kaddáfi ujímá vlády nad zemi, kterou zužuje chudoba a hlad. Pojďme se podívat, co se dělo pak. Ruší americké a britské vojenské základny, z národní ropná pole buduje ty základy, z národní banku a ctí svoje zásady, zakazuje alkohol herně, jako jsou jich u nás záplavy. Úroky žádné, elektřina zdarma, spokojenost lidu vládne,